Tak, kdo sleduje, tak už ví, že jsme teď v Českém Těšíně. Ukážu vám teď naše depo. Je to trošku nevídaný, ale nemáme tady autobus a toto je celý naše depo, museli jsme odsud odvízt dodávku. Přijde mi to jako skvělá věc. Tak jak máme nachystaný auto, tak prostě fungujeme. A na to bude fungovat jak má. Dali jsme semka i vlajky z našich sponzorů, takže všechny je zdravím. Od kterých nemáme vlajku, tak jsme nalepili na auto, takže i to je splněný. Mám tady svoje auto, svůj kompresor. No, myslím si, že to bude super jízda, protože je tady opravdu velká úroveň. Je tady třeba takový, který jezdí Dream Master z Marko Zakouří. A spoustu dalších kvalitních jezdců. No a uvidíme, no, tak jdeme na to. Je to přímo v centru města. Takže děkuju pořadatelům, že takovou akci vůbec pořádají, protože myslím si, že to bude fakt jako bomba. Tady tenhle video, tady máme kontrolní okýnko na řemen, je tam, řemen tam je. To je ta dobrá zpráva, ta méně dobrá zpráva je ta, že jak vždycky říkám klukům, jezděte opatrně, tak samozřejmě jak jsem tak jel opatrně, tak mě ten panel, co tam dali, ta ochranná bariéra měla tolik času, že mě při průjezdu poslední zatáčkou, v poslední jízdě zatakovala natolik, že mě zebrala kupr, toto, co bys za to řekl, Honio? Jo, rád vyšívám, jde mi to, učil jsem se to od malička křížový steď, tak to zkouším aj na laminátu. Ukáž? Já jsem hrozně zvědavý tady na ten. Nějak to vymodeluju. Do první kvalifikační jízdy, vše ready. Tak máme odštartovanou Honzovou prvou kvalifikační jazdu. Od Honzu jsme boli zvyknutí na ostré nástroje a tak to bylo aj teraz. To koleso tam lízalo. Nemali polku zóny, aj druhu, kvůli koleso. Ja to
ptali tři lidi, jestli jako klíňák, jako je od slova klín nějaké dámy. Takže pro ty, co nevíte, prosím vás, tak klíňák je ten řemen, co pohání ten kompresor, a ten kompresor pak fouká do motoru vzduch a pak je to prostě ono. Thank you.
teď si to ukážeme z té opačné strany. Tady se podívejte na ten kliňák. My máme po závodech a ten kliňák tam je. Akorát po závodech nemáme v top 4 ani ve velkém finále, ani malým finále a v top 8. No. Trošku jsem měl plán, že to dopadne trošku lépe. Chtěl jsem si zajet všechny betly, co jsem se takovou trošku ošidil. A určitě vás všichni zajímá důvod. A ten důvod je to, že jsem se nedokázal ale nastartoval jsem, jsme soupeře jsem to jel a vyvinul jsem na něho tlak. Bylo to málo divný, že? No nemá, tentokrát jdem dom, musíme vzít auto, jak se učit rozjíždět, zvíkat si na něho, jinak to byl skvělý den. Auto fungovalo úplně špičovně, celý tým se o mě staral, jako kdyby byl jejich vlastní. Akce tady, kdo tady byl ví, kdo tady není, je to brutální. Takže se mějte pěkně, uvidíme se v dalším závodu. Děkuji, že jste mě drželi pěstky, fandili, děkuji za vás všechny, co jste senka přijeli, protože vás byla pro nás spousta. A děkuji, že vás to vůbec zajímá. Mějte se pěkně, ahoj.